Zámek se nachází v Libereckém kraji, 16 km jižně od Liberce a 6 km severozápadně od Turnova. Jedná se o státní zámek s přístupením veřejnosti od roku 1950. Jeho správu zjišťuje Národní památkový ústav. Zámecký komplex je unikátní příkladem novogotického šlechtického sídla. V druhé polovině 19. století krom zámecké budovy s původním mobilářem areálu zámku patří rozsáhlý zámecký park zámek je od roku 1995 národní kulturní památkou. Ups. Hej, co tady děláte? Vždyť už je po zavírajce. Ven, ven holo to, ven, ven, holo to jedna. Dobrodružství, tak přijďte na zámek Sichrov.